Dobrý, já jsem Šedrana, vítejte u třásné epizody ze série NC Box Questy. V poslední epizodě jsme tady se snažili zaprodat někomu duši, nebo respektive zaprodat sobě duši od někoho, jo, to je ono. A to nevyšlo, nikdo nezaprodal duši, takže na tenhle svět bude uvrhnuto 10 ran božích, tohle je první z nich, která si úplně říká o to tady být znovu spuštěna. Protože tady máme aktivní spawner, který teoreticky dělá nějaký větrskletony, jo, jsou zpátky, oje. Jo, piráti temnoti, se svojí lodí. A tyhle piráti, já jsem si říkal, oni určitě hledali nějaký poklad, když sem přijeli. Možná za život hledali poklad, teď jsou svázaný mojí mocí a pekelný oheň je udržuje na životě, takže teď už nehledají poklad. Každopádně, my bychom mohli najít poklad za ně, protože já mám některé hlavy navíc, které bychom mohli zpeněžnit a udělat jim velkou radost. A nikdo nezaprodal duši. Sičáci, bezvěrní. Nikdo nechce sladký život? OK. Je čas na nebo. Yep. Nebo přichází 10 ran NC boxkých, protože nikdo nezaprodal duši. Nikdo nechce sladký život a vyhnout se pohromě. Jak chcete? Ok. Čas tady zaprodat nějaký hlavy. Tak jo, takže teda pro tady ten týden bude speciální takový quest, který je teda možný udělat opakovaně, což se teda liší od těch ostatních, takže dokud člověk chce dělat tady ten quest, tak ho může dělat. Je to úplně jednoduchá výměna Vitr Skeleton hlav, nebo respektive pirátský hlav, ano, to je ono, pirátská hlava. Protože tady to určitě není Vitr Skeleton Skull, ale to je jasný pirát, kterýho jsme znovu obnovili, takže jejich hlavy teda bez těl, protože se nějak nevyvedli, tak tady teď prodáváme, aby jsme jim splnili jejich vlastní sen, což je teda získat, co získáme? Poklad! Jej, vysněný poklad v podobě zlatého bloku. Takže lze, je možnost tady vyměňovat teda jeden zlatý blok za jednu hlavu do vypadání zásob. Yep. Takže tohle teda bude quest pro tady ten týden úplně nevinný, rozhodně to zlato nevyužijeme na nějaký nekalý činnosti, to společnost zaručuje, Jimmy se o to postará. Každopádně to teda bude všechno pro tady tu epizodu, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like a pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Pro mě to bude všechno, děkuji, že jste se na ní podívali a shledanou.